co? Tak se připravte, protože tohle je na počest Queplay. I když to není moc jako nějaký extrém. Minecraft youtuber dělá songu, to je vážně trapas. Ale je to na počest Queplay, tak to diamantový medvitas. Hraju si na rapera, je to pouhá sranda. Neberte vážně, co tu říkám, běžte si užít Queplay do konce března. Tenhle song je mega random a má to být o Minecraftu. Měl bych asi změnit téma a zapnout arénu Skywarsu. Když hraju miniamy, cítím se jak doma na tom serveru. Teď jde na řadu Activex, tak já už odsud vypadnu. Když se joinu na Bedwars, po každé padám do voidu. Napíšu lomu do lobby, vyberu si jinou miniru. 30 party inviteu, všechno bohužel odmítnu. Ovšem hejtři za hugo zmizí, dostanou bany, já jsem busy. Říkali M+, a nemají práci, tak jen závidí. Daj nám odběr, začali být friendly a změnili názor. Admin tým jsou fajn lidi, poslední zpráva před tou zkázou.